FK Hvězda má za sebou úspěšný rok a na další se pečlivě připravila. V loni na jaře převzala Hvězda správu a údržbu areálu Lokomotiva a začala s nezbytnými opravami. Co jsme udělali, když jsme od 1. dubna převzali areál do správy, myslím, že jsme to udělali spoustu, nerad bych na nějaké věci zapomněl. V každém případě jako je ty estetické úpravy, úpravy provozní, funkční. V první řadě je to fasáda, tady ty provozní budovy, části šaten a chcem teda v tomto roce dokončit už fasádu vlastně po celý té části. Dál teda jsme vyplnili tady výlohu takový Big Mesh, jako náborový plakát, velice hezký, vkusný, který vlastně použijeme i jako tapetu pro webové stránky. Návštěvníci a sportovci si jistě také všimli zmodernizování vnitřních prostor. Například byl upraven vestibul a administrativní část. Do haly byly nakoupeny nové ochranné sítě za branky. Letos bude dokončena východní stěna budovy. Některé úpravy a renovace jsou však na delší časový horizont, a to především kvůli financím. Co bychom chtěli? Určitě teda do budoucna hlediště, výměna sedaček, dlažba v chodbách, dlažba v šatnách, už by si zasloužila teda výměna. Je to spousta, výměna oken, boilery a tak dále, a tak dále. Jednou z priorit je pro klub naplněnost sportovišť. Lokomotiva je momentálně plně vytížena. V dopoledních hodinách halu navštěvují školky a odpoledne se zde střídají nejrůznější sportovní kluby. O víkendech se zde konají nejrůznější turnaje, například fotbalové. Jako Hvězda jsme uspořádali letos v návaznosti na minulý rok 15 mládežnických fotbalových halových turnajů. Bylo to pro všechny kategorie od vlastně těch nejmladších přípravek 2010 ročník teďko momentálně až po dorostence a měli jsme i turnaj žen. Každý víkend probíhal turnaj pro jinou kategorii, v některém víkendu byly i dva turné a ti děti dostali medaile a to bylo pro ně největší odměnou, i když třeba nevyhráli. Ale samozřejmě Hvězda se neztratila vůbec na těchto turnajích, které byly i za účasti německých týmů a mnohokrát stála na stupních vítězů. Fotbal však není jediným sportem. Návštěvníci mohou do haly zajít na florbal a házenou. Konají se zde republikové soutěže ve futsalu, vzpírání a košíkové. V loni na podzim se podařilo uspořádat například republikovou soutěž ve sportovní gymnastice. Pestrost v nabídce haly dokládá také pořádání pravidelné taneční soutěže Grand Prix anebo republiková soutěž vozíčkářů ve stolním tenise. Za největší úspěch považuje vedení Hvězdy však turnaj v házené žen o štít města Chebu, který přenášela v loni živě i Česká televize. Pokud vás zajímá, co vše nabízí sportovní klub FK Hvězda dětem, sledujte naše zprávy.